jabluňku zbouřka přešla, vítr zdiv, a teď se světe div, je krásnější než dřív. Teda zahajuji dnešní ustavující zasedání zastupitelstva, na které vás všechny vítám. Podle zákona 28/2000 sbírky o obcích svolal dnešní zasedání dosavadní starosta obce. Do zvolení nového starosty budu jako nejstarší člen dnešní jednání řídit. Konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno tak, aby se v souladu s paragrafem 91 odstavce 1 zákona 128/2000 sbírky o obcích, to je obecní zřízení, v platném znění konalo do 15 dnů ode dne uplynutí lhůty pro podání návrhu soudu na neplatnost voleb, nebo hlasování lhůta uplynula dne 14.10. Žádný návrh nebyl podán. Informace podle paragrafu 93 odstavce 1 zákona o obcích byla na úřední desce obecního úřadu Jablunka zveřejněna v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dní, a to od 14.10. do 24.10. Současně byla zveřejněna na elektronické úřední desce. Na dnešním ustavujícím zasedání je přítomno 11 volených členů zastupitelstva obce, což je nadpoloviční většina, a jsme tedy schopni se usnášet dle paragrafu 87 zákona o obcích. O běžných otázkách budeme hlasovat s zdvižením ruky. Za druhé bude složení slibu dle paragrafu 69 odstavce 2 zákona o obcích. Přistoupíme nyní ke složení slibu a odmítnutí slibu nebo složení slibu s výhradou má podle 55 odstavce 2 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstvech obcí za následek zánik mandátu. Prosil bych paní Koňaříkovou, která nám přečte slib pro zastupitele obce, a prosím, abyste povstali a zastupitele složili slib. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu obce a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Prosím pana Petra Bříčeka. Tak, slibuji. Pavel Michl. Tomáš Karolík. Slibuji. František Kuzík. Slibuji. Zdeněk Berlina. Radek Juřínek. Děkuji. Denisa Čižmářová.
slibuji. Lukáš Hajný. Petr Lukáš. Slibuji. Jana Václavíková. Zapisovatelkou dnešního jednání určuji paní Koňaříkovou, pracovnici obecního úřadu. Dále zákon o obcích stanoví, že zápisy a sjednání zastupitelstva obce budou ověřovány ověřovateli, kteří správnost zápisu stvrdí svým podpisem. Na základě této skutečnosti určují ověřovateli zápisu z dnešního jednání. Denisa Čižmářová bude a Lukáš Hajný. Má někdo jiný návrh? Takže dám hlasovat, kdo s tím souhlasí, tady s tímto návrhem. Takže 11. Zdržel se někdo? Nemusím začít, protože bylo proti, ať je to celkem tak, jak to má být. A nyní přistoupíme ke schválení dnešního programu. Následující program dnešního zasedání je uveden na pozvánce, kterou jste všichni obdrželi. A každý z vás zastupitelů může navrhnout jeho doplnění nebo změnu. Zeptám se, má někdo nějaký návrh do toho programu dnešního? Nemá, děkuji. Je to za prvé volba starosty, za druhé volba místostarosty, za třetí zřízení finančního kontrolního výboru a stavební komise, určení počtu členů finančního kontrolního výboru a stavební komise, volba členů a předsedy finančního výboru, volba členů a předsedy kontrolního výboru a volba členů a předsedy stavební komise. Za čtvrté rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva do paragrafu 72 zákona o obcích. Za páté určení oddávajícího pro volební období a za šesté diskuze. Nemá nikdo teda k tomu žádné doplňující body. Dobře, děkuju. Nechávám teda hlasovat o následujícím programu. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? No, takže 11. Takže následující program byl tedy schválen a budeme si jim řídit. Musíme odhlasovat určení způsobu volby starosty a místostarosty. Než proběhne tato volba starosty a místostarosty, navrhuji, aby byla udělena veřejným hlasováním. Má někdo jiný návrh na způsob provedení voleb, nebo chcete tajnou volbu, něco takového? Zeptám se zastupitelů, jestli mají jiný návrh. Takže kdo je pro veřejné hlasování, prosím? Je někdo proti? Zdržel se někdo? Vážení občané, dospěli jsme k nejdůležitějšímu úkolu dnešního zasedání, volbě starosti a poté místostarosty obce. Dle paragrafu 84 zákona 128/2000 sbírky o obcích přísluší zastupitelstvu obce volit z řad svých členů starostu a určit funkce, pro které budou členové tohoto zastupitelstva uvolněni. Navrhuji, aby funkce starosty obce byla vykonávána jako uvolněná ve smyslu paragrafu 71 zákona o obcích. Má někdo jiný návrh? Tak prosím o hlasování, kdo s tím souhlasí s tímto návrhem. Není
nikdo se nezdržel ani proti. Dříve než přistoupím k přednesení návrhu, právo volit mají všichni členové zastupitelstva obce. Podmínkou pro volbu je přítomnost nadpoloviční většiny všech členů zastupitelstva obce, to znamená 6 členů. V platné volbě je zapotřebí souhlasu nadpoloviční většiny všech členů zastupitelstva obce a zastupitelstvo se tedy rozhodlo, že hlasování bude veřejné. Nyní vyzývám členy zastupitelstva k podávání návrhu na funkci starosty. Prosím. Tak na základě výsledku voleb já navrhuji Petra Hrinčeka na starostu. Děkuji. Dál má. Já bych navrhl vlastně na starostu pana inženýra Michla. Má ještě někdo jiný návrh? Není tak? Děkuji. Takže já nechávám hlasovat o prvním návrhu, to znamená, který přednesla Denisa Čižmářová, to znamená návrh na starostu Petr Benček. Prosím o hlasování. Šest hlasů. Je někdo proti? Zdržel se? Zdržel se. Můžeme hlasovat ještě o druhém návrhu, to znamená o návrhu na starostu pana inženýra Michla. Prosím, kdo je pro? Děkuji. Zdržel se? Proti? Takže děkuji. Tímto jsme schválili pana Brinčeka jako nového starostu obce Jablunka. Já bych poděkoval za pozornost a tímto, když byl zvolený nový starosta, předávám řízení schůze novému starostovi a myslím, že jiný nevíste. Děkuji. Vážení členové zastupitelstva, děkuji vám za projevenou důvěru a budeme dále pokračovat v programu podle toho, jak byl předložený. Já bych tímto ještě rád poděkoval občanům Jablunky, kterých tady teďka momentálně není málo. Nevidí se to vždy na zastupitelstvu, ale je to taková slavnostní chvíle. Takže děkuji občanům Jablunky za projevenou důvěru ve volbách, kterou jsme dostali. Děkuji znova zastupitelům za to, že mě umožnili vykonávat funkci starosty obce Jablunka. Děkuji taky bývalým zastupitelům, se kterými jsme se tady scházeli 8 let za práci, kterou pro obec vykonali. A samozřejmě taky děkuji bývalému starostovi za jeho dlouholetou práci pro obec Jablunka. A budu rád, když v podstatě v nejbližším možném termínu a v krátké době se nám povede předání úřední agendy obecního úřadu. Já bych teda pokročil dál k volbě místostarosty. Navrhuji, aby zastupitelstvo zvolilo pouze jednoho místostarostu. Má někdo jiný návrh? Nemá, tak budeme hlasovat o tom, aby místostarosta byl pouze jeden. Kdo je teda pro? Má někdo návrh na jméno místostarosty? Já navrhu dosavadního místostarostu, teď tam. Takže první návrh je Zdeněk Mrlina.
A ještě hlasování teda o druhém návrhu, to bude Denisova návrhu. Já bych navrhovala pana Radka Juřínka. Já bych ještě dále doplnil, že navrhuji, aby funkce místo starosty obce byla vykonávána jako neuvolněná ve smyslu paragrafu 71 zákona o obcích a žádám teda členy zastupitelstva, aby se k návrhu vyjádřili. Budeme tedy hlasovat o prvním návrhu, který navrhl Franta Minarčík a tím je místo starosta Zdeněk Mrlina jako neuvolněný. Takže kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Další návrh byl Radek Juřínek. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Tímto se místostarostou obce stává Radek Juřínek. Tím blahopřeji mu ke zvolení do funkce místostarosty. Já ještě tady po připomínkách ještě bych chtěl hlasovat o tom, že starosta bude neuvolněný. Myslím, že jsem to říkal, ale jestli můžeme hlasovat ještě o té neuvolněné funkci. Takže kdo je pro, že starosta bude neuvolněný? Místo starosta bude neuvolněný. Dle programu nyní musíme zřídit výbory kontrolní a finanční a pověřit členy zastupitelstva na úseku stavebním. Já jen připomínám, že kontrolní a finanční výbor jsou povinné a musím mít minimálně dva členy. Navrhuji teda, aby členem tady první kontrolního výboru byla paní Jana Václavíková, pan Kochvaser a pan Petr Lukáš. Má někdo jiný návrh? Václavíková, Kochvaser, Lukáš. V tom případě bych nechal hlasovat o členech kontrolního výboru s tím, že předsedou kontrolního výboru bude Jana Václavíková. Kdo je tedy pro? Kdo je proti? Zdržel se? Dále tu máme povinný finanční výbor. Do finančního výboru navrhuji paní inženýrku Čižmářovou, Zdenka Mrlinu a Lukáše Hajného. S předsedkyní Denisou Čižmářovou. Kdo je pro, aby to bylo tady podle toho složení? Mám hlasovat. Kdo je proti? Zdržel se. A dále stavební komise, která není podle zákona povinná, ale obec Jablunka ji dlouhodobě využívá, tak do stavební komise navrhují čtyři členy a tím jsou Pavel Michl, Tomáš Karolík, František Minarčík a Radek Juřínek. S tím, že předsedu komise by vykonával Pavel Michl. Stavební Pavel Michl, Tomáš Karolík, František Minarčík a Radek Juřínek. Má někdo nějaký jiný návrh? V tom případě nechám hlasovat o podobě této stavební komise. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Tak, my jsme odhlasovali komise a výbory a budeme pokračovat v rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva. Navrhuji, aby neuvolněným členům zastupitelstva obce, člena výboru a komise byla v souladu s paragrafem 74 odstavec 3 zákona o obcích a nařízení vlády číslo 318/2018 sbírky o odměnách za výkon funkce členům výboru a komise v platném znění poskytována měsíční odměna ve výši 1575 korun a předsedovi komise 1875 korun. A to ode dne přijetí tohoto usnesení a v případě náhradníka ode dne prvního zasedání zastupitelstva, jehož se zúčastnilo. V podstatě jsou to stejné částky, jako byly doposud zastupitelstvu, aby máte představu.
Takže kdo je pro tady tento návrh? Kdo je proti? Zdržel se? Tak ještě bych dal hlasovat o návrhu odměny místostarosty, který je vlastně neuvolněný, to znamená odměně Radka Južínka. Tím bych v podstatě taky tuto částku neměnil a navrhuji částku, kterou vlastně měl bývalý místostarosta, a to je 24 691 korun. Kdo je pro tuto částku? Já s tím můžu ještě, než se bude to částce hlasovat, jestli bych mohl přečíst jenom na tým práce. Nebo takový přehled práce, co bude vlastně starosta měl všechno vykonávat. Místostarosta. Ať si zastupitel udělal jenom trošku obrázek. Takže já to mám zhrnuté jenom v několika základních bodech. Takže když vám to jenom rychle přečtu, takže je to kompletní odpadové hospodářství, včetně bioodpadů, řízení a příprava práce obecních dělníků, BOZP, to znamená požární ochrana, bezpečnost práce, osobní ochrany pomůcky, včetně pravidelné školení, veškerá komunikace z MAS Střední Vsetínsko, to samé mikroregion Střední Vsetínsko, včetně smluv a řízení dotací, jednání s mikroregionem Vsetínsko, a pak jsou to samozřejmě plány. Územní plán, krizový plán, protipovodňový plán, plán připravenosti obce, kde se komunikace, přípravy, aktualizace, různé kontroly, audity, tak na to chodí pravidelně. Pak je to samozřejmě celoroční údržba a opravy sokolovny, tenisových kurtů a fotbalového hřiště, řešení pojistných událostí na území obce, příprava obecních vyhlášek, organizace a kontrola stavebních zakázek, kontrola práce pracovníků, měření bezpečných prací a bodážníků a v neposlední řadě je to organizace zimní údržby. Toto jsou víceméně ty nejdůležitější body, které vlastně by měl místostarosta provádět, vydat a kontrolovat. Děkujeme Zdenkovi Mlinovi za doplnění. Má k tomu ještě někdo něco? Tamhle se hlásí pan Matoušek, takže jestli můžu poprosit. Akorát poprosil bych, kdyby si vždycky diskutující, kteří nejsou z řad zastupitelů, mohli tady předsednout před zastupitelé, co ví, o koho jde a co nám chce sdělit. Děkuji za technickou poznámku. Já teda předpokládám, že to, co přečetl tady pan Mlýna, že to je výčet vlastně jeho povinností, které měl po dobu, vlastně, kdy dělal místostarostu. Myslím si, že podle zákona jako místostarosta nemá žádný náplň práce takový, nebo bude mít náplň práce, jaké se domluví toto zastupitelstvo. To nebude jako to, co mu přidělí on nebo bývalé zastupitelstvo. Protože hlavní personalista je starosta. Samozřejmě, ale já nikomu práci nepřiděluji. Já neříkám, jako, ale říkám, tady to bylo řečeno jako takové, jako, že prostě toto všechno má dělat místostarosta. Já proti tomu nic nemám, samozřejmě jako občan, ale chtěl jsem říct akorát to, že teda to je náplň vlastně, jak se domluví starosta s místostarostou a není to jako taxativně dané, jako že by měl místostarosta dělat tady tu práci. Děkuji. Děkujem. Má ještě někdo něco, nějakou poznámku do diskuze k tomuto bodu? V tom případě bych dal hlasovat o odměně neuvolněného místostarosty Radka Južínka 24 691 korun. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Děkuji. Nyní překročíme při poslednímu bodu zastupitelstva a tím je určení oddávajícího. Určíme oddávající pro další volební období. Navrhuji, aby oddávající byl na období starosta a místostarosta, ale samozřejmě k tomu já budu mít další návrh a tím je, že navrhuji na roli oddávajícího zastupitele inženýrku Čižmářovou, doktorku Václavíkovou a pana Petra Kochvasera. Má někdo nějaký další návrh? Já určitě mám. Já s tímto určitě souhlasím nebudu a nemůžu. Vždycky bylo zvyklo, že to byl starosta a místostarosta. Nevím, proč to má být dalších x lidí, z jakého důvodu. Zvyklost je jedna věc a druhá věc je, že množství svadeb třeba na Prženských pasekách je velká. I když jsme odhlasovali vyhlášku, která umožňuje vykonávat svatby jednou za 14 dní,
tak si myslím, že vlastně nic nebrání tomu, aby oddávající bylo víc a mohlo se to nějak rozumně naplánovat, aby i lidi, kteří jsou mladí, aktivní, mají děti, s nimi mohli trávit čas. A vím, že třeba pro matrikářku Silvu Procházkovou nebo její zástupkyni, když jsou jenom dvě, takže je to jako velmi náročná práce. Proto jsme si řekli, že oddávajících dáme víc, tím neříkáme, že všichni budou využití, ale aby jsme tady toto mohli bez problémů pokryt. To je vlastně důvod, proč navrhujeme více oddávajících. Ale tím pokryjte pouze oddávajícího a ne ty hočiny, které ty sami připravují. Ale zase jsme se o tom bavili, samozřejmě říkám, je to prostě vytížené, nicméně ona musí být matrikářka, má svou jednu zastupkyni. Zkusíme to do budoucna určitě řešit, aby jsme mohli víc říct všem, co chcou mít svatbu vlastně v té rozšířené působnosti obce. Samozřejmě ta vyhláška je nějakým způsobem nutná, to jsme se bavili už na minulých zastupitelstvech, protože kdyby to bylo možné, tak konkrétně na těch kočenských pasekách by svatba mohla bývat opravdu každý víkend, pátek, sobota, neděle. Takže je to komerční věc, já to chápu, je to super, že lidi o to mají zájem, nicméně důvody jsem řekl. Takže já bych dal teda po tomto návrhu, aby starosta a místo starosta se automaticky oddávající a aby jsme mohli tady toto rozšířit o paní inženku Čižmářovou, doktorku Václavíkovou a pana profesora, tak kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se někdo? Tak a tím jsme ukončili formální část tohoto ustavujícího zastupitelstva a já bych přešel volně k diskuzi. To znamená, že pokud někdo má něco věcného a k tomuto programu, který se právě projednával, tak bych byl rád, kdyby před nás předstoupil ideálně zase prostě tady do toho místa, jak byl před chvíli pan Matoušek a do diskuze se přihlásil. Samozřejmě mají zastupitelé, takže pokud chcete diskutovat, máte k tomu možnost. Takže paní Václavíková. Já bych navrhovala od dalšího zastupitelstva mladíž námitku proti usnesení proti bodu 383/37, protože se nezhoduje text usnesení s tím, jak to bylo projednáváno z hlediska ze skutečnosti, takže to navrhuji projednat na dalším zastupitelstvu. Tak to projednáme na dalším zastupitelstvu. Mluvíme se, chtěli bychom udělat zastupitelstvo asi dřív, až za měsíc, protože přece jenom od 14. září uběhla fura času, takže nebudeme čekat do listopadu, kdy obvykle zastupitelstvo bývalo po 20. včetně v daném měsíci, ale svoláme zastupitelstvo dřív, zkusíme se dohodnout, kdy to bude, aby se splnili zákonné povinnosti vlastně na vyvěšení na úřední desce. A tady tomu bodu se asi můžeme potom jakoby pověnovat. Nechtěl bych to řešit teďka na ustavujícím zastupitelstvu, ale určitě vlastně místo starosta i s bývalým bývalý starosta nám k tomu můžou něco říct, případně doplnit tady tento bod. Má někdo něco dalšího do diskuze? Zastupitelé nic, tak z občanů někdo? Bych ráda. Dobrý den. Jmenuji Adriana Bulová. Znám Jablunku 40 let, jezdím tady a trvalé bydlím 10 let. Do dosti roku jsem tady chodila i na zastupitelství a zažívám teď už třetí volby a volbu třetího zastupitelství a přijímám to, co vždycky 4 roky předtím. Aby jsme všichni začali být Jablunčané, aby jsme přestali být dvěma tábory a kterákoliv skupina, kdokoliv, když bude chtít cokoliv bez vás udělat, pro nás, pro seniory, pro vaši generaci střední i pro děti, abychom táhli za jeden pro vás a k tomu vám přeji hodně štěstí. Tak já děkuji paní Bulové za pěkný projev. A ještě bych možná doplnil, napadá mě, že mě dneska volala ředitelka školy, že potřebuje udělat závěrečnou zprávu a my jsme se o tom bavili, že zástupci obce pro radu školy
vlastně jsou volení na 3 roky a těmi jsou teďka Pavel Michl a Lukáš Hajný, tak jsem se chtěl jenom zeptat, jestli v tom budete chtít pokračovat. Případně jsme se tak bavili s paní ředitelkou a vím, že Lukáš Hajný tam má děti a třeba paní ředitelka Čižmářová tam děti zatím nemá, ale velmi brzy mít bude. Tak jestli byste třeba nechtěli v tom pokračovat, jako by dva, jenom ať vím, co jí mám jako nějak říct, že jsme to nějakým způsobem komunikovali. A nevím, jestli se to nemusí podat jako bod zastupitelstva. Podle toho, kdy si potřebuje podepsat jako... Je to spíš taková hypotetická úvaha, protože ona teďka potřebuje podepsat... Tak můžeme podepsat jako staří, jo. Co jsme tam byli a na všichni zastupitelství. Ty papíry. A na všichni zastupitelství, že by jako by volili, akorát nevím, jestli Pavel o to bude mít nějakým způsobem zájem, nebo tak si nevím, mluvíme na všichni zastupitelství. Jo, já jsem s ním dneska taky mluvil a myslím si, že by bylo lepší, kdyby tam byl zástupce jakoby vedení obce, protože mnohdy to bylo o tom projednávání bodů a řeknu slibů, které my jako tehdejší vládní koalice jsme mohli slíbit, takže si myslím, že by bylo lepší, kdyby tam byl někdo od vás, za mě teda. Takže já se toho se jako chudně dám. No myšlenka byla taková, že prostě, jak říkám, Lukáš tam má děti a Denisa bude mít taky, co znamená, že když se podívám na tu skladbu zastupitelstva, tak je to logické, protože my už tam děti ve škole. Teďka ještě jo, ale příště rok už ne. Jsou teďka volá do třídy. Vůky to přijde. No, ale jako říkám, tomu se nikdo nebrání, tak prostě ať se domluvíme, co to zkusíme ředitelce, tam bude chodit řešit. Takže tímto bych vám poděkoval za pozornost a jsem rád, že se podařilo projednat celý program, zvolit starostu i místo starostu. Já bych ještě teda jenom rád poděkoval všem, že se přišli na ustavující zastupitelstvo podívat i zastupitelům a jak jsem říkal, budeme se snažit teďka formálně nějakým způsobem tu obec převzít a pokračovat v práci, které začalo zastupitelstvo před, co si pamatuju, před 8 lety zastupitelstva. Takže vám děkuju. A... Jo, termín příštího zastupitelstva bohužel neznám, protože tam budeme se o tom bavit, to znamená, ten vám sdělíme asi prostě na vývěsní desce. Každopádně prosincové zastupitelstvo bude 14.12., taky bude dřív. A každé další zastupitelstvo bude první středu po 20. včetně toho 20. No, takže vždycky se budeme scházet tady a samozřejmě lidi, občané, kteří chtějí a zajímají se o chod obce, tak jsou tady vítáni. Tak jo, děkuju. Jablůňka od té příhody zestárla kopá. Jak spoustu sladké úrody jí můžem zájít.